Budeme ještě kousek na takhle třeba máme čas jako jo, takže to byl krásný ten den, prostě no. To vyšel den. Sice teda ta cesta zpátky, to si asi Petr něco vypustil, no. No ale my jsme teda se budou zvát banem. Ne, banem, že jsi jí vestopili dneska, to jsi neměla záběr do nohy. Já jsem si to vymyslel, jo. No ty jsi tam tolik. Aby ti uhnil. Nebo aspoň uhnul. Já držím hlavu, že to odskáču zase. Já nepůjdu zpátky z kopce. Já jsem to jenom jako odkejval, že jsem viděl, že Zdeněk, má erekci, když viděl tam tu hnusnou cestu, že to stejně neprojde, jako že by ne. Bylo kvůli tomu.